Pokud ještě nemáš účet u dětka, dole v popisku máš odkaz na registraci. Za ověření účtu dostaneš 100 korun a 100% bonus k prvnímu vkladu až do 100 000 korun. Užij si video. Dávám challenge, Pasko. Pokud dá Treasure of Asgard bonus, tak se oholím na, zítra na stream, budu na plešku a nebudu mít vousy. Tak to je paráda. Děkuji. Já se nepřidám. To je škoda. To by mě zajímalo, jestli tvoje vousy mají nějakou cenu, jestli by si za nějakou cenu je sundal, jakoby, nemyslím jako na stream, ale jestli by si šel do nějaký jako challenge s vousama, nebo prostě k tomu máš až tak, že bys to nikdy jako neoholil. Já to oholím pro lásku svého života. Ano. Takže uvidíme, jestli mě s tím položí do rakve nebo ne. To se nechte se překvapit. Jako, že si necháš ty mousy prostě do té doby, než nenajdeš lásku, jo? Přesně tak. Tak to je dobrá challenge. Ale já jsem tvoje láska života. Awkward. Awkward. Tvoje Asgard... No, Treasure jede dneska, no. To je dobrý. Spaska bude brumbal. Tak to gratulka, Pavle. Kate, to asi ne, Kate. To už je hodně postarší dáma. A jsem si celkem jistý, že už má rodinu. Tak to není vůbec... It was at this moment that he knew. He fucked up. Ne, vyhráváš... A pustíme si GTAčko k tomu bonusu, yes. Doufám, že oholíš i obočí. No mám deprese trošku. Takže zítra na streamu pleška a bez vousu, jo? A všichni nezapomeňte pozdravit, jo?